Věděli jste, že všechny kamarády Tety Květy můžete vidět naživo? Teta Květa má podzimní turné a možná, že dojede i do tvého města. Trutnov, České Budějovice, Jindřichův Hradec, Náchod, Benešov, Vratislavice, Třinec, Havířov, Hořovice, Plzeň, Brno, Nové Město, na Moravě, Horašťovice, Vimberk, Ústí nad Labem, Kadaň a Humpolec. Čeká nás zpívání, tancování, pohádky a spousta legrace. Kdy a kde budeme, najdeš na odkazu u videa. Těšíme se na tebe, ahoj!